ale to blasá na modrou čáru na Jaxe. Janis Jax vypálí a dává gól! Litvínov využívá přesilovku a zdá se, že to byl Nikolas Hlava, který tečoval v předbrankovém prostoru. Dává Blainovi jeho rána z první a je vyrovnáno! Sotva byla ohlášena poslední minuta. Stál na buli. A nakonec kotouč v síti! Evan Jasper se zorientoval před brankou, ukázal svůj důraz a nakonec propasíroval kotouč za Matěje Tomka. Nabízí Okuliarovi a ten dává gól. Přesná teč Olivera Okuliara a Hradec Králové jde do dvoubrankového vedení. Jeho střela ještě dorážka a nakonec je to gól v momentě, kdy už šel Litvínov do čtyř, přeci jen kotouč v síti. Ovšem nepřesná rozehrávka Chris Lalancet. Jasper, Evan Jasper 5-1. Ovšem od Řekaše, který snižuje na 2-5. Tak veselo je i nyní. Ondřej Kaše a před brankou hlídku je zakončující litvínovský hráč, který snižuje. Koblasa bude palit první, ještě krk a je to 4-5. Pařík si nešťastně betonem srazil kotouč do branky a Litvínov se dotahuje na rozdíl jediné branky. Baránek. Zeman, zkusil to z pravého kruhu a nakonec dorážka a je to 5-5! Kterou vede Tamáši. Tomu najíždí Blaine. Tamáši předává Blainovi, Jeremy Blaine nakonec rozhoduje o vítězství Hradce Králové v prodloužení.